Majo, ještě jednou na kameru, jo? Oh, fuck! Takže začíná finále Kanada-Norsko! Připravíme se... A ještě, co to je za sport teda? Snowboard cross! Nemanovalo se to jinak předtím? Sport crossing! Jo. No, to se hned pozná, že to je finále. Nezbytečně si to nechci. Pozor, Kubikola, vypadni. Ahoj. Pěkně, pojď, pojď ještě kousek. Wow. Jeden. Můžu pořád. Volnule. Ale teď jsem nespadl. No tak jak ještě. Já, já. Kubikolo, nepodělej to. Rozjeď mu hlavu. Hezké, jeden další, poslední. Jaký body za triky? Tak to je smutný konec teda. A už mizí v dáli. Tak jo, to bylo, co to bylo za stát? Co to bylo za stát? Kanada. Norsko. Janek je Norsko? Kanada. Ne, Kanada. Takže Kanada! Co kecáš? Nebo je? To je to Kanada. Norsko obsadilo první místo, Kanada zůstala druhá, Švédsko třetí,